Kurwa, mnie boli ta ruka, ty wole. Ale ja jeszcze chwilę, stop. Derbije nasze... Mateusz, chodź coś wymienię, tam muszę to robić, żeby nie zdrzeć. Derbije nasze... 4, 3, 2, 1... Spartian, cała krew! Kuluj nam zio! Kaluje nam zio! Tak zlowało! 4, 3, 2, 1... Sparťanské! Sparťanské! Probíte si ji uděláme! To je naše síla! To je naše síla! Poprvé se neznáme! Poprvé se neznáme! Sparta věčná zůstane! Sparta věčná zůstane! Jeruda! Je vítězná! Čím platíme? Srdcem! Čí je to srdce? Sparty! A proto! A čí je Sparta? A čí je Sparta? A čí je Sparta? A čí je Sparta? Ej! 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 Jej! Ahoj! Ší! Děkujem!